Je tady pan Odvárka? Je, čili je to dobrý. A dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Táňa Vilhelmová. Táňa Vilhelmová, když jsme spolu mluvili naposled, já nevím, jestli je to 3-4 roky, tak jste byla v období, kdy jste říkala, že jste opustila králíkárnu a jste v období vrkání. Teď je to jak? Mrká se furt. Mrká se v králíkárně? No, tak už se to trošku pokrálíkovalo. No. Jo. No, ale kromě toho, že teda vy žijete, jak si bych řekl, taky naplno jako matka, máte už 3 syny, že jo? Ještě jeden a jste na tom jako já. No. I když u mě ten Marek, že jo? Já asi o tom budu vědět, no. Ten přišel později, no. Ale 3 synové to může být náročný, jste na to připravená? Nebo máte hodný chlapečky? Nemám vůbec hodný chlapečky. Nejsou? Nebo takhle, jsou báječní, ale jsou trošku živější. Jo? No. To znám, to bývá tristní. No ale vy jste teď hrála, to se na to podíváme, nebo vlastně se dokončuje nový film, že jo? Nebo je to vlastně první film pana Krobota, ano. Vašeho kolegy, režiséra i herce z Davidského divadla. A tady z toho máme ukázku. Dívej se, jak mám otevřené nohy. Tomáš, pomá mě. No tak jde dom, když zítra odjíždíš. Radši bych nikam nejela. Co blázníš? Vždyť byla u holiča, máš to pěkný. Když ti to platí jako exkurzu. Chtěla jsem to trošku víc zakroutit. To ne, to máš dobrý. Vidím vás. A kde je žené? Neutíkej. Najednou jsou ti predivná. No co to? Mám je s tebou? Daj si pivo nebo režno? V obojí, Olka. Mám to napsat na ladinu? Co je dneska za den? Čtvrtek. Tak to napiš na balina. No mně to je ohromně sympatický a blízký. I to pomalý vyprávění, to já rád. Co vy na to, na takový film? Máte to ráda? Já nevím, já jsem to ještě neviděla. Ne, jinak já... No myslím, já viděl ještě pár ukázek teda, ale mě to jako je ohromně blízké, ale pak to je věc gusta taky, tak nevím, jestli to vyhovuje vám. No, když v tom nehraju, tak to mám celkem ráda. A když tam hrajete? Tak mi to přijde neskutečná nuda. Jo? Jako dívat se na sebe? No a tak, že jsme to možná mohli dělat rychleji, že nevím, jestli to úplně je zábavný a jestli to o něčem je. Ale já se si všim, vás často obsazujou, bych řekl, do takových oprejskaných filmů, že jo? Jako čím to může být, nebo jak si to vysvětlujete? Já nevím, no. No ne, jestli tam je něco, co jak si jste příslibem toho, že to uděláte autenticky? Asi. Máte s tím takovou zkušenost? No, tak si to říkám, že by to mohlo být, no. Jo? No. No tak vy jste byla taková, no, jaksi plná života, řekl bych, hodně o vás bylo zpráv a informací a teď se to všechno tak nějak ztratilo a uklidnilo, že jo? A souvisí to i s vaším uklidněním, jaksi v rámci vašeho soukromého života, nebo myslíte, že ty noviny se uklidnily? Myslím, ty bulváry a tohle? Jo, to já nevím. Nebo jak to, já tohle nerozumím, já nejsem ženská, že jo, jako chlap, proto mám pochopení. Že prostě, koho si Vojta vybere, tak s tím si je, ne? No, já si to myslím taky i jako žena, teda. No, a co oni třeštili, jako, nebo co? Já nevím. No, takový ty holky, že jo, co si mysleli, že když chodí na nějaký koncerty, že jako budou žít s Vojtou, nebo co? Já nevím, já jsem nikdy faninka nebyla, tak já dobře, jako tak nevím, je... jaká je idea. No, faninek. A tak trošku jste mu fandila asi, ne? Vlastně jako faninka moc ne. Jako faninka moc ne a jako teda co jo?
No, pak jsme spolu začali zkoušet a tak jako jsme se poznávali, tak jako muž a žena nebo člověk člověku, jako jo, ale nebyla jsem jeho faninka a úplně mě ta kapela nezajímala. Jo. Vlastně vy jste se poznali pak při hereckým zkoušení. No tak vlastně on to měl o to těžší, že vy jste k němu neměla tenhle ten obdiv, jak si to nebyl váš idol nějaký. A byl někdo váš idol? No, jako hudební moc ne, neměla jsem žádného zpěváka. Na životě vůbec, že by... jako myslím. Jo, to je no. Kdo? Se to nechce říkat, to je vážný. Dneska ještě vážný? No. Jako, a proč se vám to nechce říkat? Já nevím, protože řeknete, že to je trapný. No. To bych nikdy neřekl, že to idol, tak... A kdo to byl, jako no? Kdo byl idol? Jestli to řeknete. Co? Že to je trapný. Ne, to bych neřekl. Jestli se zatváříte nějak úplně jako... Ne, to jako... bych si ne, to... Kdo to byl? Třeba Dalaj Lama. To byl váš idol? No, třeba je. Nebo Václav Havel. Jo, vy jste takhle to. Nechte toho. No a zas na druhou stranu je vidět, že u vás věk nehraje roli takhle jako v tom výběru. Vy jste nahoru, dolů, vám je to jedno. Vám je to jedno. A tak to vám řeknu tak na život, si myslím, že je lepší Dick než Dalaj Lama. Hlavně v Česku teda. No tak si to představte, s Dalaj Lámou do sámošky nebo něco. Že... No, ono je to těžký i s Dickem do sámošky. No dobře, ale s Dickem je to takový místní, jo. A teď si představte, on by tam tohle, nebo jak to dělá. No proto je to idol, že jo. Do toho ještě tady jsou někdy politické reprezentace, které by vám řekli, že je nežádoucí, aby chodil do sámošky kvůli vztahům s Čínou. Že přijdeme o obchodování, nějaký konzervy nebo něco nedovezem. No. A s tím Havlem, no tak to si vyřiďte spíš tak s paní Dagmarou, ale vám se tady líbí muži, kteří dosáhli takového významného postavení společenského. Jsou idolové, který se jako nedají dosáhnout, jich dotknout a proto jsou idolové. A pak jsou muži, se kterými žijeme. Jo, pak je to spotřební zboží, jako... Ne, to vůbec ne, já bych to takhle jako nezavrhovala. A pak jsou muži, s kterými žijeme a milujeme je a tak. No nejlepší je milovat idola, žít s ním. No, ale já si myslím, že pak už tam ztrácí se ten idol, jako. No, trošku, no. Jo, vidíte ráno, jak vypadá po ránu, jak takhle, a jak vypadá Vojta po ránu, dobrý? Jako dobrý, ale... Jde to dolů, jako jo, nebo co? Ne, jako, tak třeba by se ty faninky divily, ale mně se to líbí, já jsem spokojená, jak vypadá po ránu. Jo. No, protože já taky máte vypadám nějak. Máte na to odpověď, jo? No, to je tak. A vy bydlíte v Praze, nebo jste taky tyhle ty, co jsou hodně na venkově? V Praze. V Praze, normálně civilizace. Jo, proč? Protože jsou ty trendy zdravá výživa, vlastní mrkev a všechno si pěstujeme. Tak no, máme chalupu a tam to všecko pěstujeme, ale jinak si žijeme v Praze. Takhle pěstujeme jako oba? No, oba. Jo. No. Čili Vojta vyběhne se sazenicema a la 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 la. A že vy to vždycky hned tak zesměšňujete. No já si to představuju. To je náhodou bájo. Jak vyjde s ošatkou a je, to je krásně, la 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 la. Tak já takovej nejsem úplně, no, ale tak zajímá mě to, já na to koukám s určitým obdivem. No, tak třeba la la la, tak on i zpívá třeba složitějíc. On zpívá líp, no, já zase líp sázím, no. A máme prostě takový kamarády, sousedy, který nám to všecko s tím pomáhají a učí nás to. Takže my čumíme trošku jak trubci vás to učí, a oni dělají la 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 la. No a prosím vás jenom tak, taková zvláštní otázka, subjektivní, ale vy jste jako partnerka velkorysá? Co to znamená? No to není velkorysá otázka už. No jestli jak si vnímáte tu individualitu dvou lidí, kteří spolu žijou, a na druhou stranu každý má svoji autonomii, takže třeba jestli jste žárlivá. Ne. Nejste? No jako, ne nějak výrazně. Ne výrazně. Normálně. No, míň než normálně.
u nás. Takhle, tu normu jste si stanovila vy a myslíte si, že jste pod ní. Když to tak pozoruju, tak si myslím, že nejsem tak žárlivá. Ta, a Vojta? Vojta je žárlivá. Je žár, nad normu, ne? Trošku. Malinko šílí, ne? Trošku víc, ale pracuje na tom, je to lepší, lepší. No a teďko, že jo, oba jste herci, on ještě taky zpívá a tak dále, a teďko dostanete tu práci, každý jste někde jinde a podobně. A teď jak to je s dětma třeba? Máte chůvu? Máme chůvu, máme tři babičky, dva tatínky. Jo, takhle byste nazásobovali. My to máme ve velkým, no. Ve velkým. No a to není problém třeba, když máte nějaký takový scény ve filmu, jak se na to ten partner dívá, my s tím někdy máme s Jáchymem problém? Jo, a já to neříkám, jak vy to víte, on to říká doma, jo? Co? No, že to bude. Kdo? Jáchym říká, jo, zítra se budu líbat s tou a tou. Jáchym ne, on má maminku, moji partnerku, která se občas ve filmech líbá. Jo, takhle. A vy to víte dopředu? Ne, my to pak vidíme v kině před ostatníma. No a to už je hotový, tak to... No, ale my jako nemáme s tím, není to tak jednoduchý pro nás, jo. My koukáme s Jáchymem do země a jak si odžijeme si svoje, a vy tohle nemáte třeba. Když Vojta má nějaký milostný scény, tak vy jako, jo, to je paráda. No, já jsem asi nešla do toho kina. Jo, tak to chápu. Jo, že jste to radši neviděla. No, to je velkorysost. To je pravda, no. My musíme, tak my jdeme, protože my musíme, ale... Aha, no tak... A Vojta na vás se jde podívat, když máte třeba takovýhle? No zrovna včera byla premiéra v Šiváku, kde teda mám takovýhle scény hodně a zdržovala jsem to tak dlouho, až jsme tam přišli až v půlnoci. Až po tom filmu. Až po tom filmu? A byl klid a měli jsme krásný večer. A on má chudák pocit, že to viděl, ne? Co? Ten film. On má chudák pocit, že to viděl, no. Ten film. On ví, že to neviděl. Jo. No, se někdy povede udělat takovou atmosféru, byli jsme na všivácích, viď, a tak, ale přitom ten film neviděl, ale tak... On ví, že to neviděl, tak se třeba mrkne ještě, ne? Jo, ale už třeba u toho nebudu, nebo nebude to takový oficiální, že všichni budou sledovat, jak, co on na to, no. Tak musí si to překousnout, no, je to nepříjemné. No a prosím vás, když jsme spolu mluvili posledně, tak vy jste byla takovým období samoty, to bylo asi trošku s tím Dalajlámou a tak, ne? Co jste mi slíbil? Já se jenom ptám. No, ne, je tam ne. Trošku taková malá ironie. Na jako. Co? Na Dalajlámu? No, to je můj to brácha trošku... skoro. Mně není nikdo tak blízký, jak Dalajláma. A podobnej. No něčím, jo. No. Říkáme doma dokonce Dalajloš. Ale s třema dětma hrajete normálně? Úplně ne, ne, ne. Jenom pár věcí. Pár věcí? No, tři. No, tak to je docela dost. No, ale tak to je nějakých třeba 6 večerů za měsíc. Za měsíc. Může z těch 6 večerů. Jo, těšíte se na to? Těším, protože prostě se spustí představení a všecko klape, a všecko jede podle svýho, nikdo se mě na nic neptá, nemusím zas tak přemýšlet a je to takový... No a co se vás doma kdo ptá, nebo co? Furt na něco, já jsem jednou spočítala od 7:30 do 10:30, kolikrát padlo slovo mami a bylo 42krát. No ale když jste matka, tak si musíte počítat, jo? Jo, já jako nic neříkám, jenom, že je to mazec, no. No, ale tak to jsou děti, chtějí maminku, hlavně maminku, no. A mami je jídlo, mami píč, jo. Jo, já vím, že se mi třeba potom bude stejskat jako za pár let, ale no. Říkám, že ano, je to náročné. Oni za pár let bude mami, prosím tě. To bude madr. No a ještě říkají, mami, jako takhle. To přijde zákonitě, no ale tak jste šťastná zatím jako matka? Jo, jo. Plánujete ještě další děti? Nebo vy jste taková neplánující? Spontánní? To je fakt zvláštní, protože když jsem měla jedno dítě, tak je celkem jasný, že se tak jako všichni ptají, a kdy bude holčička do párku nebo ano, něco takového. A když mám, pak když jsem měla dvě děti, tak nic. A jakmile jsem se narodilo i za třetí dítě, tak se mě furt všichni ptají, kdy bude čtvrtý dítě. No, protože to vypadá třeba na větší sérii a všichni chtějí vědět, jako... Tak nevím, teď jsem fakt úplně spokojená a má kapacita je plná. Táňa Vilhelmová.